Dnes se společně podíváme na atraktivní vilu na Břevnově. Potěšíme všechny příznivce architektury. Vila je umístěna v oddělené ulici jen minutu od volnočasového areálu Ladronka. Provedu vás domem a podíváme se, jak se v takovém domě bydlí a co vše ukrývá pod svým moderním kabátem. Zdánlivě klasický vstup má neobvyklou chodbu, která vás svým prostorem a uspořádáním láká dále postupovat do domu. V přízemí najdeme separátní ložnici s vlastní koupelnou a toaletou, vstup do jídelny s kuchyní, dále další samotnou toaletu a vstup do suterénu i garáže. Dům je podsklepený a suterén je rozdělen na velkou hobby místnost, prádelnu a technickou část. Největším prostorem v domě je obývací pokoj, kde vás budou bavit především přechody jednotlivých výšek, velké prosklení, které interiéru dodává velkou světlost a spoustu slunce. Jihozápadní strana domu je lemovaná terasou, přechází do zahrady s bazénem a vše je šikovně ukryto za zděným plotem se zelení. Tato část domu je průchozí do velké kuchyně s jídelnou. Schodiště působí elegantně, střídá se na něm několik druhů materiálu a je koncipováno tak, aby propouštělo světlo. Galerie s balkónem je díky přechodům výšky propojena s obývací částí a dochází tak k vizuálnímu, ale i akustickému kontaktu s obývákem. V prvním patře na vás čekají dva dětské pokoje se středovou koupelnou a toaletou, velká koupelna, která má elegantní prosklení z vitrabloků a samostatná ložnice. To, co se vám bude na dětských pokojích líbit, ale úplně nejvíc, je prosklení, který vytváří v místnostech jedinečnou atmosféru. Druhý dětský pokoj mám ze všeho nejradši, a to především díky prosklení, které je v rohu a částečně kopíruje tvar budovy. To nejkrásnější jsme si pro vás nechali na závěr. Jedinečný ateliér přímo na střeše tohoto fenomenálního domu. Jedinečné tvary tohoto domu, prestižní lokalita, to jsou věci, které vás nikdy neomrzí. A právě teď se můžete stát novým majitelem tohoto domu.